Posunem se dál. Posunem? Jo, miluju pohyb. Dobře, jen nakouknu. Vypre, střed mě záda, podrveš mě? Vypre! Umej, boiler! Vypre a koukej nasekat to dříví. Au! Teda, Stane, chci se tě zeptat, proč jsi na Depra tak tvrdej? Poslyš, Susi, něco ti prozradím. Chceš vědět, proč to dělám? Je to nula, je slabej. Ten kluk je ostuda. Chci se ho nějak zbavit. Haló, kódek sejfu, kde pak jsi? Otevírat a zavírat je zábava. Můžu to dělat taky. Kdyby tak jen znali pravdu, že za automatem na sladký mám svou tajnou... Nuda. Něco mi říká, že to budou tyhle ty tajné dveře. Čau, pane Bříško. Čau, pane Stene. Ty máš hlad? Jo. Dej si sušenky. Mňam, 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 mňam. Jak malej. Už tady hledáme věčně, co když to trojúhelňák najde dřív nežli my. Jestli to chceme najít, musíme myslet jako Sten. Pořád něco schovává. Jo, jako třeba zatykače pod koberec v obchodě. Kápnul jsi na to, tam. To je ono. A teď jenom zadat kód. 13, 44 a konečně... Našli jsme to. A kdo to platí? Ty. Tak teď ty dveře prostě zničí.